Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího dílu Darkness Dungeon. Minule jsme dopadli poměrně dobře, nikdo nám neumřel. Pouze Trachta s Marí se trošku vystresovali, trošku víc. Trachta má pochopitelně ten svůj černý mor, to je velice nepříjemná věc. Musíme ho potom vyléčit, až se nám vyléčí ze stresu. Máme tu další postavu, je to okultista. Boban ho pojmenoval. Velice rázovitě, který má speciální kouzlo na léčení, kde vás může nejenom vyléčit, ale bohužel vám může způsobit i krvácení. Je to taková dvousečná zbraň, někdy to může způsobit i smrt vašeho hrdiny. No, ale my se teda podíváme na další výběr hrdinů do dalšího dungeonu. Si pochopitelně dáme pozor na to, v jakém postavení naši hrdinové budou, aby byli opravdu nejvýkonnější, nejefektivnější. My si určitě v této hře a možná i v těch dalších vybereme psovoda, protože jsme dostali tuto hezkou píšťalku, kdy máme větší šanci na scouting, pokud světlo v dungeonech je pod úrovní 51 a ještě 20% na zničení pastí. Což je výborná věc, umožňuje nám lépe se orientovat v tom dungeonu a eventuálně se vyhnout dalším nebezpečím. Tak teďka vybereme taky nějakého toho tanka, takže by to mohla být Brita. Nejspíš i Ladislav. A vezmeme s sebou Kateřinu. Takže tu máme další skupinu, tady vidíme, že máme dungeon s bossem, protože jsme dosáhli druhého levelu toho Dungeon Ruins. A tam ještě bohužel nepůjdeme, nebo bohu dík. Půjdeme tam, až budeme mít tak druhý level. Teď si ale vybereme nějaký vhodný dungeon s hodnou odměnou. Tam máme jakousi knihu, která zvyšuje snižuje šanci party, aby byla překvapená. Tak já bych to viděl na ten spodní dungeon, na ten Wield, protože tam nemáme vůbec žádné zkušenosti, což ostatně, kromě Ruins, nemáme skoro nikde. Ne, nikde dokonce. A my uděláme tradiční nákup, nakoupíme si jídlo, nakoupíme si pochodně, tak ještě lopatu, klíč a můžeme vyrazit. Takže v tomto dungeonu jsme ještě nebyli, takže tady budou noví protivníci. Možná nějaké nové útoky. Uvidíme, jak se s tím poradíme. Takže máme za úkol vyčistit 100% místností. No a jako první se vydáme do té opuštěné místnosti vlevo. Všimneme i nové interaktivní předměty. No, to jsme se předali. Pana si umřel z chudoby. Tak a teď nás překvapili a rozházeli nám celou skupinu. Což je nepříjemná věc hned na začátku. To ještě nejsme ani v místnosti. Tohle to je souboj někde v chodbách. Víte, opět Brita může použít jenom jednu schopnost. To samé Ladislav. Ale naštěstí ta skupinka není dost silná. Máme tam jednu akolitku. Kostlivce, tohle Kalistu, spíš kalil někde včera. To máme opravdu po jedné schopnosti u každého hrdiny. Tak tohle je schopnost, kdy Psobord ochraňuje slabšího spoluhráče, spolubojovníka. Ten zautočil na Kateřinu, ale vykryl to tady David. Kateřina výborně zabila toho nejsilnějšího protivníka, který ještě způsobuje nepříjemné krvácení. Bylo by se teď postupně zbavíme toho kostlivce, který je omráčený. Bohužel Brita má tři schopnosti,
ze 4 má postih na, na útoku a na krytí. A kolik kostromny nám pěkně šly skupiny. Vidíš to, jak jsem to vylepšila teď. Sobot už má všechny schopnosti aktivované z třetího místa. No a já myslím, že bychom tenhle zápas mohli s přehledem dokončit. No. Kostel zbývá poslední, chudák opuštěný. A ještě jsme ho omráčili. Takže to už nebude problém všechno dokončit. Kateřina a je konec. No výborně. Ztráty na životě žádné a máme tady krásně drahokam za 1000. Odměna za 1200. Potřebujeme co nejvíc peněz. Pochopitelně materiály. Aby se mohli vylepšovat postavy, protože začne za chvilku přituhovat. No, dvě bysty, to se sám moc Ladislave nepředal. Jestli ti nezůstal něco někde za nechtem. A máme tady další potvory, které jsme ještě neviděli. Psy. Z Resident Evilu. Tady mají vyšší zvýšený dač, což a vidíte ostatně to vidět. Ten se přes 10, 18. Dutch. Ale naštěstí se nám daří se do nich trfovat. Vidíte, že způsobují krvácení, ale jenom jeden útok po dobu 3 kol. To jsme schopni zvládnout. Vypadá to, že jsme vynechali jedno kolo. Nebo se mi to zdá. Taky náze hrohrát? Takhle by to nedopadlo dobře. Tak výborně, trefili jsme se a je po psovi. Kazan výborně. Vladislav standardní metodou, osvědčenou. Vrytě také dáme, a jsme v krásně kritický zásah. Nádherný souboj. Kateřina za 2, to se moc nepoženštila. Tak a zbyl nám tam jeden pejse, chudák opuštěný, takže my ho trošičku dorychtujeme. Což se tady Ladislavovi nepovedlo. Ale já myslím, že kazán kamarádsky, ne ještě ne, tak ještě, pojďme. Tak nakonec Brita ho bude muset. Tak. Injekce a zase jsme dostali poměrně dost peněz, to se nám líbí. Víc těch drahokamů za 1000 a budeme spokojení. Tak aspoň 4, 5 plus 10 000. V drobných to by se určitě hodilo. Máte tam nějakou zajímavou skulpturu. Co to dělá? Nic. Tam psal torching, takže eventuálně příště použijeme torch na to. V klidu se najeste, já nikam nechvátám, určitě. Klidně ještě jednou. Takže, vylečíme psovoda a vydáme se do další místnosti. A máme tady scouting, protože jsme nechali dojet světlo až pod úroveň 51. A jak vidíte, odhalil nám celou mapu. Takže teď si můžeme klidně přisvítit. V klídečku si vybrat, kudy jít. Teď jsme překvapili pejsky, už chudáčci, no, to je překvapení, ne? Všechny a trefila, výborně. A teď zkusí kazan svoje štěstí. No, krásně. Brita a David jsou výborná dvojka. Teď ještě Kateřina se ukáže. No, holka. Trošku se ti vyhnu. Střela proletěla mezi žebry. Ladislav, pojď. No krásně za 11. No tak zatím se nám poměrně dobře vede. 652 zlatých. Rysáček je prázdný, ano.
ale to už se nedá nic dělat. Přisvítíme, vyléčíme. Nebudeme nic riskovat. Protože Kateřina to léčení přece nemá z nejlepších. Zase prázdno, to je škoda, už mohly být 2000. Takže v podstatě dole vlevo na mapě máme už poslední místnost, kterou by se měli splnit. Tady máme dalšího protivníka, ektoplazmu. Tak s Rosulkem si poradíme, pojď, za 12, výborně Ladislav. A Brita už jenom, no krásně, za 12. No dneska se nám daří úplně výborně. Já se úplně stydím za ten podtitul Trachta umírá, protože Trachta vůbec neumírá. Zvláště náš Trachta. Ten dostal maximálně černý mor a ten se tady naštěstí neumírá. No a zbyla nám tady truhlička, co pak se v ní skrývá, podíváme se na ní. Tak vzali jsme si sem naštěstí klíč a máme 850 zlatých a drahokam za 500. Tak to je nádhera. No a my se vydáme do té poslední místnosti se soubojem. A pokusíme se to zdárně zakončit. Už jsem myslel, že sáček je opět prázdný, ale sáček je skoro prázdný. Zase hlad. Bože můj. Vy jste na cestě pár minut. Tak zničíme to chapadlovité stvoření. Lopatou. Jak jsme to zničili lopatou, bože. No a máme tady moji neoblíbenou skupinku. Banditů se šéfíkem. Takže Kateřino, zkusíš do zadních pozic, to tam trošku pošmrdla. Krásně za 5. Musíme se zbavit. Bylo by ideální zbavit se toho střelce vzadu, ale bohužel šéfík nám zabírá dvě místa, takže to bude docela problém. Ale už nám krvácí. Sice za jeden, ale budíš. Vidíte, jak nepříjemně útočí z těch zadních pozic. Vidíte se na Ladislava, chudák. Ten šéfík není ani takovou hrozbou těmi útoky, ale tím, že zabírá dvě místa, dělá takovou hradbu pro ty dva, co jsou vzadu. Ale teď tam všichni krvácí, no. Jsem se možná samom přechválil, chudáka. Pojď, krásně, Ladislav kritický za 20. To je nádhera. No a teď bychom to už mohli dokončit. No, vyhnuli jsme se. No a pojďme, pojďme. Útok. Na všechny. Sice 2 a 5, to není z nejlepších, ale dobrá. Kateřino, pojď. No, už by mohlo někdo z nich padnout. Pojďme. Kazane, pojď. No, krásně. Bandita s banditkou padl k zemi, no a my to dokončujeme. Sice jenom 100 zlatých a máme quest hotový. Tak my se ještě podíváme na tu fontánku. Pojď, Brito, ukáž. No, máme tady vyléčení stresu. Sice za 10 jenom, ale díky tomu Brita, vidíte, že má úplně čistý stres bar. No a my se ještě podíváme nahoru, máme tam nějaké poklady, tak byla by škoda odejít bez nich. Doufám, že se nám neobjeví nějaký náhodný souboj, který by to trochu zkomplikoval. Takže přece jenom skupina není v nejlepší formě už. Ladislav a David už jsou na tom se životem na štíru. Ale stres je poměrně v normě. Kromě Kateřiny. Tady máme další materiály. A já jsem zapomněl, že už nemám jídlo. No, Ladislav je na hranici smrti. Teď už nás nesmí potkat, takže ten poslední souboj určitě necháme. Nesmí nás potkat nic zlého už. Tak David se ještě vyléčil trochu toho stresu. A my už vybereme jenom poslední ty dva poklady, což je zrovna ten pochodeň, to nejsem zrovna nadšený. A ten poslední
Háček je prázdný? Ne, je tam něco. No, 250 a 4 erby. Takže jo, takže můžeme tuhle hru ukončit, protože Ladislav je na pokraji smrti a nebudeme riskovat jeho úmrtí. Tak máme tady konečné rezime. Máme poměrně hodně zlatých, téměř 9000, to je výborná věc. No a těch materiálů by mohlo být víc. No a doufám, že nás čeká i spousta pozitivních vlastností, manýrů tady pro hrdiny. Tak máme tady pozitivní 10% rezistence na smrtelný úder, což určitě se hodí. U Ladislava máme infomány, to bych snad ani nerozebíral. To byla nějaká lahutka. Tak, David tady má zákaz vstupu do bordelu, což mu schvaluju. A Kateřina má sníženou o 20% cenu při upgradeování armoru. Což je úplně vynikající. Tak, Marie dostal nějaký negativní manýr, že nemůže pít ve městě. Doufám, že může pít vodu. Aby nebyla dehydrovaná, chudák. Jinak se nic jiného nestalo. Trachta se nám vyléčil. Ze stresu, alespoň částečně. No a já dneska do dalšího ranžu už nepůjdu. Takže minule se mi to zdálo poměrně dlouhé. Tahle hra myslím, že není o delších let's playích. Spíš to vypadá, že vždycky půjdeme. Vždycky uděláme jeden dungeon a tím skončí let's play. Tak trachtu necháme vylečit z té nemoci z toho Černého moru. Vidíte, stojí to 750 zlatých, to přežijeme. No ale peněz není mnoho, máme 15 000 jenom a tohle ten dungeon byl poměrně plodný. Asi si budu muset brát míň věcí na ty výpravy. Tady máme nějaké nové členy, ale no, nevypadá, že by se někdo hodil. No ale my určitě nepohrdneme léčitelkou, která se hodí vždycky. Vyšíme si ještě, nebo upgradeujeme tu budovu, aby nám příště přijelo víc těch hrdinů, aby jsme si mohli vybírat podle vlastního vkusu. Jak vidíte, seznam hrdinů už je plný, takže v příštím kole si to navýšíme. Tak já vám děkuju za sledování a těším se do dalšího dungeonu.